Dobrý den, v tomto videu vám ukážu, jak jsem vydělal víc než 9000 eur za méně než 1 měsíc díky Option Navigator. Ano, slyšeli jste správně, vydělal jsem víc než 9000 eur za méně než 1 měsíc. I vy můžete. Toto video vás provede jednoduchými kroky, které je třeba před použitím Option Navigator provést. Není třeba nic stahovat a je to zcela zdarma. Podívejme se, jak to funguje. Takto můj účet vypadá nyní. Rozhraní je velmi jednoduché. Zde vidíte, že právě teď mám na účtu 9917 eur. Začal jsem před 1 měsícem s vkladem 500 eur, což znamená, že dosud jsem dosáhl čistého zisku víc než 9000 eur. Teď se podíváte, jak je použití Option Navigator super snadný a super rychlý způsob, jak vydělat peníze. Provedu vás tím krok za krokem a ukážu, jak otevřít účet, jak na něj provést vklad a potom, jak dosáhnout obrovských zisků. Začněme. Nejprve se musíte zaregistrovat v systému Option Navigator. Jste-li již zaregistrovaní, stačí, abyste se přihlásili na svůj účet. Na stránce registrace vyplním údaje do všech polí. Chci zmínit, že Option Navigator je nezávislý systém. Je to důležité ze 2 důvodů. Za prvé, protože je nový. Tým Option Navigator nyní získává uživatelskou databázi. Jakmile dosáhnou určitého počtu uživatelů, začnou tento úžasný systém spoplatňovat. Ale teď je zcela zdarma, takže nestrácejte čas. Doporučuji, abyste se zaregistrovali, než tato štědrá nabídka vyprší. Za druhé, důvod, proč opakuji, že je nezávislý, je ten, že po dokončení nastavení účtu na něj budu muset převést finanční prostředky. Jak jsem uvedl dříve, tým Option Navigator vám nabízí svůj systém zdarma a doslova vám dávají žhavé tipy v hodnotě tisíců dolarů. Dobře. Takže jakmile kliknete na registraci, Option Navigator automaticky vytvoří můj účet. Jak vidíte, doporučují makléře, kterého lze v systému použít. Tento měsíc je doporučeným makléřem EZ Trader. Je třeba zmínit, že je důležité používat renomovaného a zavedeného makléře. To znamená, že budete vědět, že vaše peníze a údaje jsou v bezpečí a co je nejdůležitější, budete si moci snadno vybrat zisky, kterých dosáhnete. Od této chvíle, po spuštění účtu, abych mohl volně použít Option Navigator a začít rychle vydělávat, musím provést počáteční vklad k makléři na svůj účet. Upozorňuji, že dokud neprovedu svůj počáteční vklad k makléři, nebudu mít přístup k volné kopii Option Navigator. Zde vidíte, že toto tlačítko je šedé a nelze na něj kliknout. Takže kliknu na tlačítko Vložit u makléře a budu přesměrován na stránku makléře. Moje stránka Option Navigator se nezavře, jen se otevře nová záložka. Sami vidíte, že můj účet u makléře, v tomto případě EZ Trader, byl vytvořen systémem Option Navigator můj účet automaticky. Rovněž můžete vidět, že můj aktuální zůstatek je 0. Jakmile provedu počáteční vklad, zobrazí se jak na účtu u makléře, tak na mém účtu Option Navigator. Zde si můžete vybrat, který způsob platby chcete použít. Nabízí různé způsoby platby, které se hodí pro každou zemi na světě. Nebojte se, Option Navigator pracuje pouze s regulovanými makléři binárními opcemi, kteří dodržují zásady ochrany osobních údajů a důvěrnosti. Minimální vklad u většiny makléřů, včetně EZ Trader, je 200 eur. I když zpravidla vkládám vyšší částku, abych dosáhl vyššího uvítacího bonusu a ostatních věcí z nabídek různých makléřů za první vklad. OK, skvěle. Teď jste provedli svůj první vklad a aktivovali účet. Jste připraveni vydělávat. Po doplnění peněz na svůj účet u makléře se musíte vrátit na záložku Option Navigator a jak vidíte, tlačítko Začít obchodovat je zelené, což znamená, že váš účet Option Navigator byl obnoven a odrazil se na něm váš vklad. Klikněte na tlačítko a připravte se na změnu. Pravděpodobně jste si všimli, že moje tlačítko je stále zelené. Je tomu tak, že jsem na tento účet nic nevložil, neboť u Option Navigator už mám aktivní účet, ten, který jsem ukázal předtím. Teď jsme zpět na mém účtu Option Navigator. Zde se to všechno odehrává. Rychle vysvětlím, jak to funguje. Na této stránce naleznete rovněž rychlého průvodce, takže kdybyste potřebovali cokoliv připomenout, můžete ho použít, ale myslím, že to nebude nutné.
Nejprve je tu seznam kategorií aktiv, které vám může Option Navigator doporučit. Nabízí indexy, měny, komodity, akcie a dlouhodobé opce. Pod seznamem kategorií vidíte doporučení Option Navigator pro každou otevřenou pozici. Zelená nebo call znamená, že se hodnota aktiva zvýší a červená nebo put znamená, že se sníží. Například toto se týká doporučení call u Apple. Kliknutím na tlačítko Obchodovat zadáte investici na základě tohoto doporučení. Toto je čas expirace příslušné opce. Uvidíte, že si můžete vybrat z opcí, které expirují za méně než 5 minut a jiné až za 1 den. Kliknutím na šipku nad každou z pozic můžete zobrazit rovněž další informace o aktivu. Částka pro každý obchod je uvedena přímo zde. Toto je můj zůstatek. Nezapomeňte, zisk 9000 eur za měsíc. Toto je můj panel historie obchodování. Zde naleznete ty nejnovější otevřené a uzavřené pozice a to, zda byly či nebyly úspěšné. Zde můžete přidávat finanční prostředky na svůj účet provedením vkladu u doporučeného makléře. Kromě toho zde můžete najít obecné informace doporučeného makléře, vzdělávací centrum a veškerou potřebnou podporu. A samozřejmě je to i místo, kde si vyberete své zisky. Teď něco trochu zábavného. Uzavřeme několik obchodů a podíváme se, zda tato doporučení pomohla dosáhnout zisku. Uzavřu 7 obchodů na různá aktiva v různých kategoriích. Nejprve změním částku obchodu. Právě teď je nastavená na minimální částku 25 eur. Změním ji na 100 eur. U obchodního softwaru se zpravidla chcete s aktivy seznámit a poznat je. Musíte znát trendy, jejich pohyblivost a tak dále. V opačném případě jen hádáte a nedosáhnete vysokých zisků. Ale s Option Navigator je to mnohem snazší. Nevím vůbec nic o samotném aktivu nebo aktuálních trendech, protože software provede výběry za mě, což je prakticky veškerá tvrdá práce. Takže si mohu být jist, že bez ohledu na aktivum, na které sázím, dosáhnu většinou výhry. Dobře, začněme s měnami. Najdu něco, co bude expirovat za několik minut. Vidím, že měnový pohár euro, japonský jen, je otevřený dalších 13 minut. Skutečnost, že tlačítko Obchodovat je zelené, mi říká, že Option Navigator navrhuje podat na tuto opci call. Jediné, co musím udělat, je stisknout tlačítko Hotovo. Jak vidíte, transakce byla zadána úspěšně. Teď mohu přejít na další. Najdu další aktivum, které bude expirovat během několika příštích minut. Tady to je. Bitcoin expiruje za 27 minut. Zde je tlačítko červené, což znamená, že Option Navigator navrhuje obchodování put. Znovu sázím 100 eur. Jediné, co musím udělat, je kliknout na tlačítko Obchodovat nyní. Tak, transakce odeslána úspěšně. A nezapomeňte, můžu vidět všechny obchody, které jsem učinil. Na panelu Otevřené pozice. Snadné, že ano? OK, teď si vyberu jinou kategorii. Tentokrát americká aktiva. Dobře, zde jsou všechna aktiva, která jsou momentálně k dispozici v USA. Zde je jedno, Apple. Expiruje za 57 minut a Option Navigator doporučuje put. Klikněte na tlačítko Obchodovat. Hotovo. A je to tu, na panelu Otevřené pozice. Myslím, že už máte představu. Rychle vyberu další 3. Vyberu stejné názvy, jaké už znám. Google, to je známé. Klikněte na tlačítko Obchodovat a hotovo. Dále si vyberu Microsoft. Obchodujte nyní a můžeme přejít na poslední. Poslední je AT&T. Kliknu zde a hotovo. Můj zůstatek se neobnovil, to se někdy stane. Kliknu na tlačítko Obnovení, tím se problém vyřeší. Znovu si prohlédnu všechny své otevřené transakce. Jsou tu řady obchodů, které mohu udělat, ale už jsem udělal 7 a myslím, že na poprvé to stačí. Vidíte, že teď mám na účtu 9217 eur, o 700 eur méně než na začátku. Což je v pořádku, neboť jsem uzavřel 7 obchodů po 100 euro. Nezapomeňte, chcete-li, můžete změnit částku každého obchodu. Já to mám rád co nejjednodušší.
Vidím, že moje poslední obchody expirují zhruba za 55 minut, takže video pozastavím, abyste nemuseli čekat tak dlouho. A vrátím se několik minut po expiraci obchodů. Uvidíme se za chvilku. Jsme zpět, o hodinu později. Vidíte, že můj panel s otevřenými pozicemi je prázdný, což znamená, že všechny obchody, které jsem uzavřel před hodinou, již expirovaly. Teď přejdu na panel s uzavřenými pozicemi. Nezapomeňte, každé peníze, které expirovaly in the money, budou označené zeleně. Páni, paráda! 6 ze 7 obchodů bylo úspěšných. Podívejme se na můj zůstatek. Neuvěřitelné, zvýšil se na 10 497 eur. To je zisk 580 eur za 1 hodinu. To je víc, než jsem očekával. Neexistuje způsob, jak bych si mohl vydělat tolik, kdybych se neřídil trendy Option Navigator. Teď jsem vyhrál víc než 85% dnešních obchodů, ale je jasné, že vždy nevyhrajete všechny své obchody. Je to nemožné. Co je důležité je, abyste na konci vyhráli víc, než jste vložili. A to je přesně to, co vám Option Navigator umožní. Vyhrát víc, než vložíte. Mnohem víc. Předtím jsem obchodoval binárními opcemi online, ale upřímně mohu říct, že Option Navigator činí toto obchodování naprosto bez rizika, rychlejší a snazší než kdykoliv předtím. Doufám, že se vám toto video líbilo. Děkuji a užijte si to.